To je všetko poloprázdne. Tuto je tá kavárňa, čo české holky reklamujú. Si na Boha. Ale tuto na všetkých pačiek to je prázdnota. To je prázdnota. Možná kdysi to bylo něco, ale teď vůbec nic. Jo. V té Evropě, co by jim dali, kdyby parkovali takto po zámkové dlažbě. Jaj. Já jsem s Passatem stál jenom s jednou stranou na zámkové dlažbě a mestský policajti, ale tak úsměvně, že prosím vás, že to bylo drahé, že nestojte na té dlažbě. No toto můžu parkovat, že se jim zachce. Tak túto stranu som už natáčal na Karlsruhe. To je celkom takové poklidnejší město. A Sheraton, to nesnáším, tam je hodně veľké pijavice. Ale toto nevím, co to je. Sinbad klub. Ale nevím. Sinbad klub. Asi to najdem na Google alebo na YouTube, určitě budou mít z toho videa. Či by to byl resort, je to možný. No toto, vidíte, jak to zatáčím, jak je zákruta, tak tam si zaparkujú auta a im nič není svatý, nic. Tak samozřejmě odsaď vyjíždějí auta sem a vy od těchto zaparkovaných aut nevidíte. To je neskutečné, co se to děje, no. Žádné pravidlá to nemají, žádné. Tu jede ten, který má odvahu a je silnější, má silnější motor a prostě je to tak. Kruhový objezd je to úplně jinak než u nás. To jako si nepočítate, že ten, který je už v kruhovém objezdě, že ten má přednost projít. Ne. Tu ten má přednost, to jede zprava na kruhový objezd, tak musíte pustit toho. Takže asi tak. I mně to trvalo, pokud jsem si na to zvykl. To je jediná kavárna, tuším, kde mají zákaz vstupu psi a kočky. Ale to je dobře. No všude se staví, ale já nevím. Pro koho? Když oni na to moc finančně nejsou až tak dobře. No, poslední rok se tu staví hodně.
Jo. Jo, poď. Jo, všechno v bočných ulicích, áno. Tam, kde sú lékárne alebo nejaké shopy, pri rezortech, tak to je všechno drahý. To je všechno drahý. Takže sme dostali tu Ivermectin za 85, jo. To je ešte tak normálna cena. Hovorím, to u tých destinácií, čo je, to sú rezorty, tam to mají 100, 110, 115, kdejak. A to ešte môžete byť rádi, když to seženete za ty prachy. Ale turisté si to dělají sami, protože oni sem přijedou na 14 dní. Samozřejmě oni si to přepočítají, jim to vyjde samozřejmě za pakatel, to je nic. No a potom trpíme s tím my, protože my, co tu žijeme, tak potom to už je, dá se říct, ohovně. No a toto už se chystají na Ramadán. 18. února je Ramadán. 30 dní to mají. Takže tak, to je kousek z Kausru, no. Kausr, El Kausr. Ještě pojedu do Gomuny, ale tam nebudu vytahovat kameru. To mi nechce. No příště, no. Na každou nohu kavárny, restaurace a hadry. To je všude stejně, no. Všude je to stejně. Alibaba restaurant. To když Arabovi řekněte, že je Alibaba, tak se urazí. Protože Alibaba je u nich jako zloděj. Všude farmacii, lékárnu najdete na každých 100-200 metrů. Egyptská nemocnice.